povíme, co to znamená, když se čekám je řekne Matomy. Znamená to, že jako obvykle Matomy už není. Ale nám ještě jedno byla. Nám je, no, přinesli jsme ještě Matomy, která má nový uzávěr, který nepropustí ani kapku. Ani kapku. Ani kapku. Ani kapku, vole. Vidíte? Ani kapku. Já bych ještě měla šelbe v tom těž, kdo si koupí nejvíc, vám bych Matomy sport, takže fajn, to se lepší. No jo.